Ráno muž svěřuji, zapisuji si naše včerejší setkání. Když v něm listuji, připomíná mi to kouzelný kolotoč s pomalovanými dřevěnými koníky. Výstavy střídají výstavy. Naše společné procházky. Koncerty. Úžasné. Nádherný. Sváteční. Je tady dole také sváteční. No to jsou prostě slova, která se v mém notesu objevují nejčastěji. Podvědomě si říkám, že Edmund by to všechno považoval za červenou knihu. Bože můj! Suvenýry z našich toulek! Květina udržená na terase kavárny. Vstupenka do muzea. Všechny tyhle drobnosti jsou kořistí z vítězství nad ztracenými lety. Vychutnávám si tu pomstu mladé dívky, které zakázali snít. A pak... Pak... jsem zrezignoval. Naraz. Barvu. Přitom jsem tak toužila po tom, aby mě objevil. Já jsem říkala mladá holka. Ale já, ty klukoviny muže tisíce šálů, prožívám opravdu jako mladá holka. Vším mě překvapuje, co říká, jak mluví, co dělá. Sama jeho přítomnost je pro mě událostí. Jsem jako divák nekonečného představení, plného neočekávaných situací, úžasných zážitků. Jako kdyby ve mně začal fungovat nějaký nový, nikdy nepoužívaný pocitový mechanismus. Možná mi Edmund od něho schválně schoval klíč. Možná, že Edmund, můj muž, manžel, mravopočestný otec našich dětí, mě nikdy nepřesvědčil o tom, že je prostě chlap. Co já vím o citech? Tak ano, ano, vím. Svou matku jsem bezmezně milovala. Vím, jak moc miluji své děti, vnuky, vnučku. Ale tím moje zkušenost končí. Často se mi z toho všeho točí hlavu. Ulehám do postele, unavená, přešťastná. Zapomínám si brát léky, teda moje artróza, ta mi to vyčítá. Ale moje srdce... No už o něm vůbec nevím. Někdy si říkám, že bych měla jít k doktorovi, aby zjistili, jestli ho vůbec ještě má. Co má vlastně společného mé unavené staré tělo, jež mě omezuje s lehkostí mé duše? Teď jsem připravena zvládnout cokoliv. Když se chystám víc chody, tak si takhle vždycky dám v ruce na srdce, abych mu dodal odvahu vystoupat ty schody sem. Moje gesto muži tisíce žál neuniklo. Respektuji ty okamžiky, kdy se potřebuji sebrat. Dělá, že to neví. Vždycky si tak takovým elegantním pohybem uvolní šálu. I on je starý, opotřebovaný. A být stejně opotřebovaným
má své kouzlo. Únava je matka laskavosti. Dokonce i něj. Někdy si takhle v parku sedneme na lavičku, propleteme ruce, mlčíme. Najídeme se, abychom se trochu nadechli. A to až do chvíle, kdy muž tisíce šálá znamení, navrhne něco úžasného. A já se zase začnu cítit jako máma.